natočím. Dobrý den, chtěl bych se vám představit, já jsem Tomster. Dneska jsem šel poprvé na Tour de Beer. Kluci mě pozvali, jsem za to moc rád. Začali jsme na Galantě, 10 hodin. Dnes máme 4 na 6. A máme za sebou 13 hospod. Je to moc fajn, pijeme, Vráníka tam byl, Plzeň tam byla, bylo tam hodně pít. Hold, tři lidi už to nezvládli, bohužel, mladí kluci, bohužel, my už znakli starší partiálové. Je nás 20, jo, chci říct, je nás 20 už jenom. Už nás jenom 19 ze 23, bohužel, už takový lidi odpadávají. Ale že 4, to se nevadí, ale prostě my to jedeme dál. A ještě toho máme docela dost. Rád bych vám řekl, že Tour de Beer bych chtěl ještě vidět na YouTube, nejenom v Pardubicích, ale i někde jinde. Až to nahrajete jako my a bude vás jako nás, se tady ruční, tak já bych to rád chtěl vidět. Mějte se hezky. Ahoj, čau. To Tomáš. Tady mám ještě něco, tak jsem můj kamarád, fakt. Správí. Tady do prle už je, máme dost. S tím jdem. Když právě skončí, tak jsem teda chtěl navázat, jo, na vlastně... Takže vysílání končí, uzavřeme společnost. Dobrý den, dobrý den.